Hezký den, vážení přátelé. Mohou slova změnit váš život? Mohou vám pomoci získat život bez hranic? Kdokoliv si osvojí těchto 37 neobyčejných pravidel, jež většina lidí nikdy nepozná, zvítězí a dosáhne ve svém životě trvalých pozitivních změn. Celý svůj život můžeme strávit buď na sedadle spolujezdce a být pouhými diváky, nebo sedět za volantem a splnit si většinu svých snů, dosáhnout svých niterných tužeb a naplnit svůj potenciál. Proč strávit celý svůj život koukáním? Pozitivní změny ve vztazích, zdraví, financích, radosti, hojnosti a štěstí tu nejsou pouze pro vyvolené. Nikde není psáno, že ten či onen bude šťastný, úspěšný, dosáhne svých snů, naplní svůj potenciál a druhý ne. Pokud si osvojíte 37 neobyčejných pravidel, jež jsme zhromáždili v 37 magických slovech, posunete svůj život žádaným směrem k životu svých snů. Restartujte svůj život právě teď. Chytněte se volantu a ujistěte se, že těchto 37 magických slov ve svém životě užíváte i vy a směřujete tam, kam vy chcete, k životu svých snů. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.